Honzo, první jarní výhra, 3 body a navíc teda gól, tak takhle nějak jste si to představoval? Tak samozřejmě jsme chtěli navázat na tu naši dobrou přípravu a chtěli jsme si odvíst tady 3 body a narodilo se to vůbec lehce, ale po té první půli jsme si něco řekli, měli jsme slabší začátek, ale pak jsme to chytli za pačasy a ukázali jsme, že fotbal hráde i na tomhle terénu. Už jste říkal, že to ze začátku nebylo úplně jednoduché, proč jste se tam nedokázali dostat? Hrála Karviná hodně nízko? Máte pravdu, Karviná hrála hrozně nízko a čekala na ty naše ztráty na tomhle hřišti. To je obzvlášť těžký kombinovat, na co jsme jakoby zvyklí a museli jsme to trošku přeskupit ty řady nebo ten náš program, co jsme tady chtěli hrát, ale důležitý jsou ty 3 body, které jsme dneska zvládli. Nejprve k té vaší šanci na konci prvního poločasu. Přemýšlel jste, že byste třeba brankáře loboval, jako jste to dělal v minulosti? Přemýšlel, ale na tomhle terénu jsem si to nerisknul, i když v tomhle týdnu na Strahově jsem takový gól dál, ale pak jsem na to vůbec přestal myslet a druhá věc byla to, že bych mu udělal dlouhou kličku, ale pak jsem si vzpomněl na to, že před zápasem Tankovi to tady chytil, když tady hrála Ostrava a já jsem si to chtěl otevřít, že to dám na zadní, ale špatně jsem to trefil na přední, kdybych to trefil líp, tak je to určitě gól. Na druhou stranu u té gólové situace zase vyšlo úplně všechno podle plánu. Jo, to máte pravdu, já jsem se trošku počítal jsem s tím, že dostanu velkou ránu, že prostě to bude faul, ale prostě naštěstí jsem to špičkou si to vypíchnul a ještě jsem si obodil bránícího hráče a zapnul jsem to do prázdní brány, že si myslím, že to je ta dnešní tečka za tím naším výkonem, který jsme tady předvedli a jsem rád, že jsem pomohl mužstvu. Tu oslavu jste si užil naplno, nebál jste se přece jenom offsideu, nebo jste věděl hned, že jste vybíhal z vlastní půlky? Věděl jsem to hned, protože jsem si na to ještě dával bacha, vzpomněl jsem si ten náběh a byl jsem trpělivý a pak, když to Birma dal, tak jsem už to rozbalil a pak už to bylo jenom o to provést kvalitně, abych střelil branku.